závislosti a co je všechny spojuje? Je to nutkání, tedy pocit, že se to všechno děje bez našeho přičinění, tak nějak samovolně. To, že se někdy všemožně snažíme nutkání nepodlehnout, je většinou stejně marné. Je to pocit, jako bychom byli vězněm ve svém těle. Těch závislostí je mnoho druhů. Asi nejznámější je závislost na alkoholu, drogách, lécích, automatech a taky na jídle. Ale stejně devastující život můžou být i závislosti na adrenalinu, na běhu nebo sexu nebo nějakém jiném druhu sportu. Existuje ale i závislost na zvucích a nebo naopak na tichu. Na pocitu, že si můžu všechno a všechny koupit, že jsem všemocný. A velmi známé jsou závislosti na úspěchu, na moci, na penězích nebo na popularitě, na obdivu ostatních, na vzbuzování respektu a strachu. No a co takový workoholismus? A nakonec velmi mocná závislost na myšlení. A kde se ty všechny závislosti vzaly? Závislosti jsou přibližně z 80% vytvořené velkou skupinou podvědomých emocí. A těch podvědomých emocí, které převážně vytvářejí základ pro vznik závislostí, je téměř 50 druhů. Díky tomu, které emoce jsou nejsilnější a v jakém emočním koktejlu se vyskytují, to rozhoduje o vzniku té jedné nebo i více závislostí. Každý člověk je originál, ale ten základ je stejný. Tím základem jsou většinou zděděné emoce. Ty člověk získává už svým narozením do určité rodiny. A tyto emoce jsou mnohdy zesílené emocemi, které potom plod získává už během svého prenatálního vývoje. Abychom se závislosti zbavili, je nutné odstranit příčiny. A ty příčiny jsou v našem podvědomí, což vysvětluje, proč jsou protialkoholní léčebny tak málo účinné. Velmi se snaží svým klientům pomoct. Ale velká většina prováděné léčby jde po povrchu. Pracuje pouze s vědomím. A jak je již jasné, vědomí má pouze 5% vliv na náš život, na naši osobnost. Takže většina klientů těchto zařízení se potom znovu a znovu vrací do léčebny, protože problémy přetrvávají. Aby bylo možné žít jiný život, život bez závislosti, je třeba zcela změnit svoji osobnost, tedy změnit své podvědomí. Změna podvědomí je většinou dlouhodobá práce, která stojí za to. Nicméně při správně zvoleném způsobu cíleného odstranění problémových podvědomých emocí je možné někdy závislost zlikvidovat v poměrně krátkém čase. První částí úspěchu je zjištění, které podvědomé emoce jsou příčinou závislosti. Velikým benefitem při tomto zjišťování je, pokud se člověk naučí svalový test. Svalový test nám totiž předává informace z našeho podvědomí a dává nám správné odpovědi, i když ty se mnohdy liší od našich vědomých názorů. A potom je potřeba zvolit některou z metod nebo postupů pro likvidaci nežádoucích emocí.
Základní je, že se emoce musí identifikovat, zjistit, jak vznikly, správně je pojmenovat a musí se likvidovat postupně jedna po druhé. Většinou asi nejsilnější emocí, která se nachází v emočním koktejlu, který je zodpovědný za vznik závislosti, je kupodivu pocit viny. Velmi často jedinec s problémem zdědí velmi silnou emoci viny, která se třeba zesilovala v rodině po mnoho a mnoho generací. A on potom už v dětství jako magnet přitahuje situace a traumata, která vytvářejí další a další pocity viny. A situace se stále dokola opakuje. Jak k tomu dochází? Zděděný pocit viny nám podsouvá neustále myšlenky o naší vině. A my různé životní situace potom prožíváme z tohoto úhlu pohledu. A protože tuto energii i stále více vyzařujeme, je nám naše domnělá vina předhazována jak v rodině, tak kamarády a my sami se postupně dostáváme do módu, že o své vině téměř za všechno přestaneme pochybovat. Řeknu velmi osobní zkušenost. Bylo mi 6 let a odmítla jsem jíst kaši, kterou mi uvařila babička. A ještě jsem řekla, že ta kaše je pěkně hnusná. A babička asi za týden zemřela. A já si byla zcela jistá, že to je kvůli tomu, že to jsem zavinila já, protože jsem nejedla tu kaši. A trápila jsem se kvůli tomu mnoho let. No a z takové události, prožitého traumatu, vznikne další emoce viny, která se přidá k té původní, posílí ji a krok za krokem se z toho stane obludné monstrum, které v kombinaci s dalšími negativními emocemi převezme zcela řízení našeho života. Právě jsem odhalila, že jsem tímto problémem také žila, takže logicky musí přijít odpověď na otázku, jak z toho. Musím přiznat, je to proces, kdy v prvé řadě je nutné zjistit, které emoce člověka ovládají a jejich identifikace, to znamená zjištění, jakým způsobem se do našeho podvědomí dostaly. To zjištění, jestli jsou třeba zděděné, jestli jsme si je vytvořili sami na základě prožitých traumat, nebo jestli jsme je do sebe vstřebali z našeho okolí, to je velmi důležité. Ale existuje také veliké množství podvědomých uhnízděných emocí, které vytváří energetické koule, anebo taky se říká hnízda, okolo našich orgánů a žláz. Ale každá z těchto možností si opravdu zaslouží samostatné povídání.